Ahojte všichni, já jsem Anička a dneska jsem se rozhodla, že vám natočím video z hor. Nebude to takový to mega obrovský, jakože jeden den, druhý den, třetí den, čtvrtý den, ale vybrala jsem tu nejhezčí a to nejlepší zážitek, co jsem tady zažila. Asi se budete hodně smát, ale mně se to moc líbí. Trávím tady většinu času a teď vám to teda jdu ukázat. Ještě bych jenom chtěla říct, že jsem se rozhodla pro tohle, protože jsem začala natáčet takový to video velký a nešlo to, protože většinu času tady trávím buď na té hoře, na kterou půjdem, a nebo v bazénu a já nemám oddělenou kameru. Takže já jsem na vrcholku, není to nic těžkého to vyšlapat. Chodím tady skoro pořád a proto to vyšlapávám skoro pořád. Vítají nám tady kryšiltovky a takové věci. A teď jdeme úplně na ten nejvyšší vrchol, na kterým jsem ještě ani já nebyla, ty hory, takže tam vás samozřejmě vezmu s sebou. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud nezapomeňte na like, jak vidíte, tak tady hrozně fouká a jako je to tady fakt skvělý. Já se chci omluvit, jako neomluvit, spíš vám chci říct, že tady to video bylo takový jako zvláštní, že jo, na Štyrkovou horu se může vylízt každý, ale Štyrková hora není většinou tak velká, že byste mohli vidět na celý hory. Takže proto jsem se rozhodla vám tady tu podívanou ukázat. Teď vám tady dám ještě pár fotek, které jsem tady nahoře nafotila. Můžu vám říct, že to bylo fakt skvělý. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte na like, odběr a komentář mě taky potěší. A napište mi dolů do komentů, jestli jste někdy taky viděli takový krásný výhled. Já věřím, že ano, ale i tak jsem chtěla, abyste mi tam teda něco napsali. Takže teď vám tam na pár fotek, ale já už se s vámi loučím. Ahoj!